mezi Deje Letiče a Deje Důstřední Kulín. Povedzme si našich zostavách Ústva nástupia. Najskôr Deje Důstřední Kulín v bráně s číslom 24 Michal Vasulka. Před ním 13 Tomáš Vymyslický. Zostava Deje Letiče v bráně s číslom 1 Marek Klink. Před ním 2 kapitán Ústva Lubomír Čelůvska. 3 Michal Cvečka, 4 Lukáš Kuruš, 5 Stanislav Rehák, 6 7 Michal Konečný, 8 Marcel Rampáček, 9 Peter Vaculka, 10 Marián Vala a 11 Dušan Konečný. Na lavičke budou 11 Josef Burský, 12 Dávid Ryška, 12 Petr Cigánek, 13 Marek Němec, 14 Andrej Masár, 15 Samuel Mokrovajský a 16 Lubomír Láník. Thank you.
Thank you.
prvý gól v zápase o tretie miesto zaznamenalo mužstvo Lešničia zásluhou hráča číslo 2 Luboša Čelusku. Teda. Říkali, před finálem a jsi to splnil Bardy. A to kdybych neviděl, bavil se za šampanským zemí, no co by jen neříkal. To mi nepovězla, to tam chcou obsadit plné zásuvky. Tam ta zásuvka je moja. Zase spolu vyšla, dám vyšlo, na té čáře. Jako domácí spolu. Thank you.
dávat mankoče nebo pokoče. Ani tam budu dávat mankoče nebo pokoče. Na pořád ještě budou teba to dávat, já to točím, to musím stopnout, to je... Radši fotky. Ale když tam budeš půjdu čas. Já to budu točit i odkud, takže. Ale to je Thank you.
A zásobujete, pane Karpí. Díky, Míro. Ne, ale Riku, zprava pívá na sebe. Thank you.
Co je počasí, že není takový hit? Dělají kávu, to je to. Nechceš to? No, nechce. No, skoro. To stojí také ty 80 centů. 70 centů. Ta káva nebude tak. No. Potkáš tam, je tam Fera chudý s Igorem. Je tam Fera chudý s Igorem. Nerozumím. Tam je Fera chudý s Igorem. Tam, baru. A ti potom povím. Yeah.
dal gol. Juro, to dal gol, Juro. A Tazka. 37. minutě Stretnik a Unín znížil stav zápasu na 1-2. Autorom gólu hráč číslo 15 Michal Knap. Ještě raz připomínám, že Letničania vás všetkých pozývají na dnešní hotovou zábavu do kulturného domu v Letniči. Do tanca bude hrát Dýchová hudba Popuďané. Jste všetci srdečně pozývaní. Thank you.
Thank you.
52. minúte stretnutia, Unin vyrovnáva na 2-2. Autorom gólu vráti sa 6, Juraj Ondráš. Thank you.
Thank you.
Сега спуси му да бъдеш. Нещо си не стигна. Се стигна. Stávna 3-2 upravil hráč Letničia číslo 12 David Ryška.
Kalašníče zvítězilo nad Kolínem 3-2, keď góly Kalašníči strelili Lubomír Černůvská, Petr Vakulka a Dávid Ryška, za Kolínem skórovali Juraj Ondráš a Michal Knap.